Tak, ahoj všichni, jsem táborový vedoucí Roman Gojchen. Avantování, co to je? Takový piknik pro velký a malý. Je to taková směs zábavy, odpočinku, dobrý nálady, dobrý hudby, dobrýho jídla. Loni jsme začali s Pavlou přemýšlet, jak vám všem vrátit to, co nám dáváte, tu svoji energii. Tak jsme přišli s myšlenkou, že bychom pro vás udělali takovýhle ty zábavný odpoledne. A myslím si, že se to vydařilo, protože ty ohlasy od vás jsou neuvěřitelné. Nabíjí nás to zpátky, aby jsme mohli dělat další a další věci. Mě lákalo to, že jsem se podíval na ten náš web, tam jsem viděl, že to je vlastně zaměřené na děti, tak už vlastně primárně kvůli těm dětem, že se tam myknout, takže tam pro ně jsou ty akce vůbec podívat. To netýká nic. Táta říkal, že půjdeme trochu pracovat a trošku se bavit. A nakonec to byla větší zábava, vy? Ta akce líbila jako taková, byla pěkně udělaná, líbilo se mi tam, co tam bylo pro ty děti připravené, ty hry, všechno. Líbilo se mi ty předváděčky těch strojů, všechno. Já jsem to nějak si o tom nic nesliboval, myslel jsem si, že ani nebudu nic hodnotit, jako prostě přijdu se podívat, abych jako, že si popovídám se servismanem, tak jsem si dělal naději, že jako na to bude víc čas jako a tak nějak, jo. Ty neoficiální akce mám vždycky trochu radši než ty úplně oficiální a takový ty sešroubovaný, tak trošku jsem říkal, snad to vyjde tak, že mě tam nikdo nebude lanařit něčemu, nebo mašinu mám a celkem ji znám, takže jsem čekal, že z 90% tam nebude nic nového pro mě, jo, že si tam tak vyloupnu to, co potřebuju a zase půjdu. No ale posadil jsem, muzika, popovídání a co mě hodně překvapilo, co jsem jako nečekal v dnešní době, že lidi, kteří tam přišli, že jsem zjistil, že máme hodně společného, že si tam mám konečně po dlouhé době s kým co popovídat, jo. Já se jmenuji Jarin Prchal a jsem jednak farmář v Nežichově a druhak jsem mandolínista v kapele Westcanty, která celý tady to avantování doprovází. Díky avantování jsme si na farmě konečně uklidili, takže to je velmi pozitivní záležitost celého avantování. Já jsem se naučil hrát zase trošku víc na kytaru, na mandolínu. Když se k tomu vrátím, tak já třeba toho Avanta už mám, ale úplně třeba jinak bych se na to koukal dneska, kdybych si ho šel koupit. Viděl bych, že třeba takovýhle akce děláte, že se věnujete těm dětem. Zase by to byl trošku jiný pohled na vás jako na osobu, i na tu firmu, že teda když tam jde, tak vím, že i když ty peníze se tam utratí, že třeba zase vrátíte potom do nějaký takovýhle normální věci. Jo, že jsi jezdil i s tátou, vy? No. Vy jste si to vyzkoušeli? Vyzkoušeli. Máma tam jezdila přes ten tankodrom a bála se, vy. Ale byla to zábava, jo? Jsem hodně překvapený, jak velký srdcaři jsme se okolo téhle akci sešli. Tuhle akci dělá dohromady 25 lidí. 25 lidí nás tam každou sobotu ráno je připraveno, aby jsme vytvořili tu úžasnou atmosféru. Ale těch 25 nás všech, ať už je to Hvězdná, ať už je to Westcanty, ať už jsou to lidi, kteří nám to pomáhají stavět, jsou srdcaři. A všichni to děláme, protože to chceme dělat. Chceme vám nabídnout, chceme udělat tam tu dobrou náladu. A o to víc se těším na další a další akce, protože s těma lidma dělám strašně rád. Já se tam těším a vždycky mě to nakopne. Co mě zůstalo v hlavě? Hlavně to, že jsme se nejen zabavili, spojili práci se zábavou, užili jsme si to s dětma. O děti jsme se nemuseli moc starat, protože bylo pro ně zábavy spousty. Tatínek měl spoustu dobrého jídla. Takže byl spokojený tatínek, Takže tak byli byli spokojení úplně všichni. všichni. A vydrželi jsme tam vlastně celý den. Jo. To bylo i pro celé rodiny, že se tam ty děti vyhrály, že tam dostali nějaký dárky nebo něco takového. To se mně to líbilo, ten koncept té akce se mi jako líbil. Ty krávy, jo. A co ještě? A ještě ta ježdění. Ježdění na tom Avantu?
jsem se tam měl podívat na ty Avanty, takže pro mě dobrý ty předváděčky, no a takže jsem se o ty děti nemusel starat, jo, to se tam o ně postaral. No a změnil byste něco? Počasí. No tak po počasí. Bylo to pecké, já si myslím, že jste to měli fakt moc dobře připravený a to bylo jediný. Takže něco, co tam chybělo třeba? Nenapadá mě, co se týká těch strojů, tak to tam měl všechno, co šlo jako ukázat. A pro ty děti, tak co byste tam chtěl vést, nafukovací hrát nebo nějakou jinou ptákovinu, to už, jo. No, ono to bylo dost poznamenáno tím počasím, že vlastně tam vodíte ty stany o to občerstvení od těch dětí. Ale co se týká tady té akce, tak je to opravdu spíš to spojení příjemných zážitků, kvalitního jídla, pohody. Tak já jsem Radim z Hvězdné pěchoty a chtěl bych pozdravit všechny účastníky avantování ve Chvaleticích, na kterém jsme hráli. Musím říct, že teda jste mě překvapili, jaký jste srdcaři, když začalo foukat a drželi jste se těch stanů, aby jim neuletěli. Jak Patrik prohlásil, vypadali jste, jak kdybyste stáli v autobusu. Takže moc vám děkujem, nebo já vám děkuju za kapelu Hvězdná pěchota a musím říct, že ten projekt toho avantování mě dost překvapil, jaká se kolem toho sešla skvělá parta lidí. Když všechny tyhle oficiální akce skončily, tak jsme se tam sedli, ještě jsme si zahráli na kytárky a já mám ty lidi z toho avantování hrozně rád. Kdy ty lidi zjistili, že na farmě se i něco vyrábí, což spoustu lidí nevědělo, že tady máme mlýkárničku. Spoustu lidí teda díky avantování ochutnalo i spoustu těch našich výrobků. Tady si myslím, že by se také nepokazilo to počasí. Fakt to potom skončilo nějakým tím táborákem a opravdu já jsem tam vypil 3 piva, jo. Já jsem nemohl ani řídit zpátky, takže paní jela, tak jsem se staral o děti v autě vzadu, ale to by byl opravdu velmi dobrý den, to bylo pecké. Všem z toho týmu záleží na tom, aby když se řekne piknik pro malé a pro velké, tak aby to opravdu byl ten piknik a piknik je, znova to opakuju, prostě o té pohodě. Takže ono, aby se udělal pohodový den, tak to opravdu není o tom, že tam musí přijet nějaká superstar a že tam budou stejky a tak dále. Prostě dá se udělat příjemná atmosféra v podstatě i tak, že si dá člověk prostě deku na trávu. Můžeme se přijet domů, má ta byla z toho nadšená, to nemluvila o ničem jiném. Pro mě dobrý, protože já jsem se tam mohl stát do toho pivka, koukat na ty Avanty, jak se to tam nějak hejbe a to bylo bomba. Prostě. Já bych se držel té nenásilnosti, prostě ta mašina jenom potřebuje být vidět. A každý, kdo má nějaké zkušenosti a ví, co chce v životě, tak myslím, že ho to osloví natolik, že spíš je podstatný, aby tam byla ta pohoda. Kdyby za mnou přišel někdo, že prodává traktory a že by to tady chtěl dělat, tak by mi to asi nezajímalo. Vzhledem k tomu, že vás znám jako lidi, tak já jsem tu záležitost nevnímal jako něco, co bude opravdu biznis, ale prostě šlo primárně o to, že s lidma, který prostě mám rád a vím, že jsou profíci a prodávají techniku, která je opravdu unikátní a jsem samozřejmě hrdým majitelem 750. Je teda fakt, že původně jsem chtěl 640, ale v té se nedávalo tričko. Já doufám, že si ten den užíváte s náma, že si tam všichni najdete ten piknik pro ty velký a malý, tu zábavu pro ty děti, to dobrý pivo, posezení, pohodu, klid, to odtažení od toho každodenního stresu a od těch starostí, které nás tíží. A doufám, že odjíždíte s dobrým pocitem příjemně stráveného odpoledne.